Ve staroslavné kolébce české vzdělanosti pražském Karolínu proběhla oslava jednoho z nejstarších českých spolků, jedné z nejstarších učených společností v Evropě. Právě před 150 lety byly položeny základy jednoty českých matematiků a fyziků. O významu události svědčila přítomnost rektora Univerzity Karlovy, rektora Českého vysokého učení technického, prezidenta republiky a dalších českých i zahraničních významných osobností. Nemáme u nás mnoho srovnatelných institucí, které mohou slavit takové výročí. Iniciativa 13 studentů před 150 lety dospěla a dorostla do vážené vědecké společnosti, která usiluje po celou svou existenci o zlepšování výuky matematiky a fyziky na školách všech typů. Připravuje odborné publikace, časopisy a učebnice. Snaží se o motivaci žáků ke studiu přírodovědných a technických oborů, vyhledává talenty a pečuje o ně, ale také rozvíjí matematiku a fyziku jako současnou moderní vědu. Já velmi oceňuji celou řadu aktivit, který jednota výrazně ovlivňovala a zaplať Pánu stále ovlivňuje matematickou i fyzikální gramotnost naší společnosti. Ostatně časopis Pokroky matematiky, fyziky a astronomie byl pro mě zřejmě prvním odborným periodikem, které jsem poměrně pravidelně, byť ne od první do poslední stránky, četl už na střední škole, samozřejmě díky péči svých tehdejších učitelů. Jednota spojuje univerzitní profesory a vědecké pracovníky s učiteli, studenty a žáky středních i základních škol. Její dlouhá historie je nutně spjata také s vývojem naší společnosti. Jednotu neminuly potíže českých spolků za války a po únoru 1948 přišla o veškerý svůj majetek, tedy budovu, vydavatelství, knihovnu i hospodářskou a politickou nezávislost. Soutěže jako Matematická olympiáda, Fyzikální olympiáda nebo nověji například Matematický klokán zná každý student. Za nimi stojí právě jednota českých matematiků a fyziků a její snaha o kvalitu ve výuce předmětů, které patří k základu lidské gramotnosti. Používat matematiku znamená třídit si logiku a schopnost pracovat s abstraktními pojmy. Tomu nás žádný předmět tak dobře nenaučí. Tím více trápí členy spolku současné problémy českého školství. V jednotě českých matematiků a fyziků je dnes na 2000 členů, a to jak individuálních, tak kolektivních, tedy vědců, učitelů i samotných středních škol. Jednota je členem Rady vědeckých společností Akademie věd i mezinárodních odborných organizací. Jak zaznělo z přednesených příspěvků, mají odborníci na postavení a výuku matematiky odlišný názor než ministerstvo školství.